Vítám vás u dnešního streamu. Dneska se podíváme na hru Indiana Jones and the Emperor's Tomb. A já doufám, že už se to nebude sekat a že všechno půjde hladce. Rovnou se asi můžu zeptat potkanky, jak to vidí teď. City lies the temple of the Black River Goddess, and inside the idol of Kuruwatu. I'm close now. Dobře, já už svůj stream vidím online, takže aspoň nějaký pokrok, ale nevím, jak jste na tom vy teda. Jestli se vám to neseká, vidíte všechno v pořádku. Když tak dávejte echo do chatu. A já se pokusím dopracovat tam, kde jsem byl před chvilkou. Dobře, bod pro Chrome. Každopádně jsem začal od začátku, takže o nic nepřicházíš. A on tady je takový systém saveu, kdy to nesaveuje pořád, ale jenom na určitých checkpointech, takže bohužel nemůžu uložit, kde bych chtěl. A v pořádku, jako technické komplikace jsou u nás jako na denním pořádku docela, takže vůbec neřeš. I can use this water to fill up my canteen. No, přemýšlím, k čemu bych to přirovnal, jestli jako graficky, to je trojka, čtyřka. Je to takový zajímavý systém. Taky netuším, z kterého roku to úplně je. Ale nevypadá to špatně jako graficky. Vypadá to fajn. Pokud se teda nezabijete. Tak jako skočit tam, no, to jo. Ha, dobře. Zajímavý. Wow. Hmm.
guys are no Boy Scouts. You better watch my back. Dokonce animace, jako když mluví, to je drsné. Takže to nebude zase tak staré jako nějaké starší Tomb Raider, kde jenom kývali hlavu a neměnila se mimika. Třeba s tou mačetou. Jde to? There he is. Oh. Asi jo? Dobře. No. Už dobře mi to teda nejde, ale... A co kdybych bojil? Oh. Ježiš. Dobře, takže ho můžu i bičovat, super. Oh. Všechny lidi. Vypadá to, že je... O, tady něco je. Super. Jo, jako dobré, udržuje si odstup, když ho takhle bičuju z dálky. Jako super věc. Taky si myslím, že to vypadá líp jak Tomb Raider 4, jako graficky asi. Ale řekl bych, že to bude časově tak jako přibližně stejně. Vnímaně, he's over here! Omak. Ježiš, on si na mě vzal židli. Jako soubojově je to rozhodně zajímavější. Flašku mi tady chtěl přetáhnout. Tak... tak tohle to je fakt super. Dobře, omylem jsem kopnul do židle místa, abych ji sebral, takže nevím, jestli ji můžu sebrat nebo ne. Tak jako oni. Ale jako boží. Jako super. Nechce tam. Tak možná je to východ, no, možná tady. Potkance se líbí rozbitné prostředí. Je to zajímavé, že můžeš používat ty předměty kolem. Je to jako super. A já se můžu vyléčit, paráda. Aby to chtěl, aby se to tady třeba ukládalo, těch léčících pramenů. Tak myslím, že už se dostávám do toho ovládání, jak co dělat. Takže super. Nebudu umírat. Bič. Ha.
nahoře, tak jsem na ně asi mohl hodit krabici tudy, tak to je taky zajímavá smrt, jako. Když jsem s nima vůbec nemusel bojovat a mohl se mi zabít krabicí. Škoda. Tak tady mě irituje ta ikonka biče a prasklá podlaha, takže radši tasím. Dobře. Přesně toho jsem se bál. To je pravda, no tu lopatu bych tam nepoužil, no, takže jako spousta zajímavých smrtí tady, lopatou, krabicí. A jako i pěkný prostředí mi to přijde takový, možná trochu Tomb Raiderovský. Dá se tady prozkoumávat trošku kolem. Zatím jsem neviděl žádnou páku tady, ale bude. Dobře, teď ještě jak plavu. Tohle nemá klobouk? Ztratil klobouk normálně? Dobře, já absolutně... O, dobře, už vím, jak se potopím, super. Asi jdeme nahoru někam. Další voda, super. Jo, toho jsem si taky všiml, toho zdraví, jak ubývá prostě akutně rychle. Plně hnusně. Na druhou stranu je tady jako spousta těch vodních zdrojů, kde se můžu vyléčit, takže... Není to tak špatný. Nepřišel jsem odsud. Možná ne, já nevím. Asi, ježiš. Ježiš, on tam má pistoli, to není fér vůbec. Pojď sem. No pojď. Kam jdeš? Opovaž se, když mi jde. Můj klobouk, spad mi klobouk. Nestřílej. Co to? Au. Ha, dobře. Já chci zpátky klobouk, jako. Tak a kam dál, jako? Že by tam dolů? Jo, no taky mě zajímalo, jestli bude celou hru bez klobouku potomku. Mně, sakra, teď jsem ho přizabil. No jako zajímalo by mě, jestli bude bez toho klobouku nebo ne. Ale zkoušet to úplně nechci, chudák. Já se jdu tady vyléčit.
bych sem teda asi přišel. A musím jít tam. A nebo stačí tam k těm dveřím možná? Ježíš. Chybí mi tady takový ten Tomb Raiderovský systém, no, čtverečkový, abych se trefil, kam chci skočit. Je to takový divoký ovládání tady s tím. To jsem nechtěl. Tak. Já teď fakt jako netuším, co tady, no. Tam, že bych měl skočit. Podle mě mám skočit tam, ale to je tak jako... Jo, dobře. Ježiš. Dobře, jsem dal. Krok. Já jsem zase hodil. A ty ruchuze nevím. Nevšiml jsem si, že by tam něco takového bylo, bohužel. A jestli tady něco podvedou, tak o to přicházím. Občas je to ovládání takový trošku zmatečný, jakože člověk musí doufat. Ne. Shit. Shit. Přesně tak. Je krásné páce, doufám, že to nebude časovka. To zkusím bez skoku, jestli to jde. Jo. No, to jsem si pomohl. Super. Absolutně nevím, jak se střílí s tou pistolí. Ale nechtěl jsem si úplně plejtovat náboje, no.
Ale vypadá to, že mám další, takže v pohodě. Každopádně s tím střílením nevím, co tam psalo. Když jsem u zdi. Jakože takhle, tak vám něco zmačknout. Aby se vyklonil asi. Ale jako absolutně nevím. Dobře, teďko jsem ztratil náboje. Šikovný. Takže nebudu to zkoušet a jdu radši dál. Předpokládám, že tady byl safe. Doufám aspoň. Zajímavá textura tady, jako černo zatím prostě, a konec. Každopádně tam nahoře jsem viděl ještě někoho chodit, takže se ho asi zbavíme co nejdřív. Dobře, taky zajímavá smrt. Druhou mačetu už musíte došet, no. Dobře. Tak jdeme třeba sem. Propate. Co to bylo? Souboje jsou hodně chaotické. To je takové zvláštní. Každopádně nevím, jestli to má mít proskoma dole nebo nahoře. Ono to všude vypadá zajímavě. Ale první se asi trošku vyléčím. Už přijdu na to jak. Jo. Ne. Souboje jsou nepohodlné a hlavně jako tak chaotické. Dobře, teď jsem zmačknul místo skoku něco jiného, takže jsem spadnul dolů. Ale když už tu jsem. Jo, tady nic není. Dobře. Tak jdeme nahoru. Další člověk. Super. An eye for the American. Dobře, to bylo rychlý, ale předpokládám, že se zase vrátí. Jako všichni před ním. Wow, tajný vchod. Vedle lopaty. Takže jdu zpět. Tak jako možná docela štěstí, že jsem tady spadnul. Pomalu se ztratil. Ježiš. Ježiš.
Že po něm? Asi jo. Takže zas, aspoň si doplním náboje zase. Nebo ne? A jdu to zase oběhnout. Ale fakt mi to jako teď, jak na to koukám, na to prostředí, tak mi to připomíná tom Predator 4 Kambodžu. Ještě jednou. Když už jsme v tom běhání. Je tady, tady ten tajný vchod vlastně. Někam. To mi říkaj mi, že tady nic není. Jako tajný vchod nikam. Možná tam byl ten nepřítel schovaný, no. Chudák uvězněný. No, co to je, dobře. Lékárnička, to mě překvapuje, že je tady kromě vody i lékárnička. Super. Tak aspoň něco. Já můžu tam jít. Je tady. O, dobře. Takže to nemusím přeskakovat, což je super. A tohle je trošku takový neelegantní oproti Laře, jak tady Lara ručkuje a Indy ručkuje, tak jako... Slyšel jsem někoho bavit se u mě, super. Ježiš, to je výborné. Já můžu tím... There he is. Oh. To je fakt super, já můžu tím bičem sebrat zbraň. Jako má ta hra rozhodně zajímavý nápady. Jak zapojit prostředí, jak zapojit ten bič. A tak, fakt super. The stone has been weakened here. If I could get my hands on some explosives, I could blast a way through it. S tím kloboukem. Dobře, tohle bylo hodně zajímavé. Nevím, jak jsem to udělal. Bych se potřeboval trošku vylečit. A potřeboval bych najít nějaký ty. Dobře, přesně tohle to jsem potřeboval najít. Takže jdeme.
trochu mi dochází voda, ještě se podívám na mapu. Oh. Dobře, absolutně nevím, kde jsem a kde jsem byl už, takže si jdeme dál. Co na to hru zatím říkáte, jak se vám líbí? Za mě jako nějaký složitý mechanismus. Za mě vypadá zajímavý, určitě. Bude složitý mechanismus typu použij páku a ono se to všechno samo udělá. Nech si dohrát zbytčené zase. Voda, tam je voda. Takže já se rychle napiju. Pokud to zvládnu. Je to aspoň trošku vylečím. A jdeme dodělat toho šmída. Další. Super, no já se jdu rychle vyhýlovat. Kam šel ten poslední šmejt? Klobouk, zase nemám klobouk. Že možná jsem to mohl prozkoumat ještě tam dole, jak jsou ty krabice, no. Když jsem se viděl sem nahoře. Nevidí, jdeme dál. Ale ty souboje se mi začínají docela i líbit. Takový, aspoň je to trošku akční, no. Něco se děje a není to jenom střílení. Teď jsem myslel, že umřu. Tam ne. No, no stejně musím dolů. Dobře. Taky zajímavá smrt. Co dělá tohle? Dveře. Možná se mohu chodit do ohně, to by bylo taky zajímavé. Každopádně se jdu podívat sem, protože to vypadá zajímavé. Dobře, můžeš podat nahoru, fajn. Ha!
Jsem sem nechtěl asi, ale když už tu jsem. Je to nějak moc koster na můj vkus. A nic jinýho, jenom kostry? Jo, no to možná tady bude propadat, co? Jo. To vypadá, že tady jsou jakoby propadající se podlahy, u mě teďka stropy. A to, kudy jsem přišel, je spíš východ ven. Ne? Tak jo. Voda. Já mám plno. Fajn. Nevadí, jdeme dál. Jo, přesně tohle je to, o čem jsem mluvil. Aspoň to tak vypadá, jakože se to bude propadat. Ježiš, šipky. Šipky a propadající se podláha hned za nima. Ach jo. A dva biče po sobě, no. Proč ne, že jo? Začíná to být jako zajímavé. Jestli se zase chat, nebo nikdo nepíše, ale naposledy vidím potkánky zprávu hezký a pak už vůbec nic. A já se dostal někam dál? Wow. Dobře. Tak jdeme. Oh my god. Kanko v pohodě, nevadí. Au. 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 Dobře, trošku jsem se tady přizabil na bodácích. There he is. Wait, he's over here. Já jsem říct, dokud nemají pistoli, tak je to v pohodě, ale tam vzadu pistoli má. Každopádně tady je voda, takže... Umři. Au. Au. To jsem nechtěl. Taky zdravím se, Egr. Jdu se léčit. Zdravím nový příchozí, nevím, jestli česky nebo anglicky. Každopádně, hello. Já zase nemám klobouk. Kde mám klobouk? Děl někdo můj klobouk? Mě to je úplně blbý, ale asi budu pokračovat bez něj teda. Aspoň uvidíme, co se stane teda, jestli bude do konce hry bez klobouku, nebo jako... Ty jo, to mi štve, nechci klobouk. Vidíte ho někdo na zemi, někde? Tady je. To jo. Já
Že jo, to je chudá klobouk, prostě takové. Jako. Ještě jak je nevýrazný, prostě někde zapadne a jako ztratíš klobouk, a jestli ho do konce hry nebudeš mít, nebo jestli v každém levelu má náhradní, nebo jako nevím. Ale vypadá to tady pěkně. Až na ty nepřátelé. Au. Au. Nepovaž se. Tady pereme o tu mačetu. Už. Čau. Ach jo. Ježiš, další. A ještě vytáh pistoli šmejt jeden. Au. Aspoň po něm. A máme další náboj do pistole. Já mám víc body. Super. Kantýna větší. Tak to je super. To si hned půjdu naplnit. Jestli ještě můžu dovnitř teda. Nemůžu dovnitř, fajn. Tak si ji nenaplníme. A je dobrá hudba docela, v pozadí. Každopádně jdu tady pod tím něčím. This bridge looks old. To mě těší teda. Ah, dobrý, už jsem myslel, že umírám. Naštěstí ne. Op. Takže jsem stejně spadl dolů. Ještě k tomu je tady krokodýl, super. Co je to? Dobře, můžu. Můžu házet lebky, to je super. Nevím, k čemu mi to je. Já bych rozptýlil ty krokodýly, aby nešli na mě. Au, myslím. Zajímavý. Tak krokodýla, ta lebka asi vůbec netankuje. Au, ježiš, on je tady. Mám taky pocit, že jsem mrtvý, protože chodí takhle. Pěs. Tohle krokodýla jsem teda neviděl. Ježiš, plav, ale plav. Tak. Chtělo by to nějakou vodu zase. Ideálně. Big ones is it?
There he is. He's over here. This ought to even be odds. Já mám ještě vlastně ty lékárničky, tak to je v pohodě, celkem. Nebo jako ne v pohodě, ale je to lepší, že aspoň nějaký život navíc tady je, no. Tak já se to... Dvě lékárnička, dobrý. Asi se trošku napiju. Dvě páky místo jedné, už to přituhuje tady. Ne, zase voda. Doufám, že tam nebudou krokodýlové aspoň. Ta hudba je taková úplně fenomenální hudba za to, že jsem otevřel dveře. Ale ne, jsem pod vodou. Aspoň to není tak dlouhý, když se tady někde můžu nadechnout. Tady to vypadá zajímavě. A je tady krokouš. Au. Dobře, Indy má ještě k tomu vtipné hlášky. It's full. It's full. It's full. Co říká? It's full. It's full. Jo, že mám asi plný zásobník. Tak jdeme víc střívat, no. Dobře, tohle to si... Počkám, až zlikviduju všechny. Nepřátelé, jo, it's full, říkal, no, ale... Musel jsem chvilku přemýšlet, než mi to došlo. Třetí, super, to se hodí. A já jdu teda zkusit zmačknout tu páku, nebo co to bylo tam před chvilkou. Je, tady můžu ještě někam jít. Tak to jdeme prozkoumat, než půjdeme někam zpátky. Doufám teda, že nespadnu k tomu krokoušovi. Jakože jo, super. Tam. Tak já nevím, jestli mám jít dovnitř, nebo mám jít... Jo, tady je to zavřený vevnitř asi. Jo, takže stejně musím tam, kde jsem byl, super. Mám vždycky hrozně nerad, když nevím, kam mám jít. A chci něco prozkoumat, než budu pokročit v té lokaci dál a zrovna vyberu tu cestu, která vede dál. A něco tam nechám prostě... za sebou, no. Je voda. Naplníme si větší kantýnu konečně. Paráda. Já, když jsem to hrál jako malý, tak mi to hra přišla hrozně, hrozně složitá. A teďko mi to přijde úplně v pohodě a ovládá se to taky dobře. Celkem.
v rámci možností. Až na tyhle ty pasáže hnusný. Au, au, au. Dobře. Možná tam ta voda byla jako schválně, no. Takže se trošku napijem. Netopíři. Doufám, že to nejsou nepřátelé jako v tom prejdru, že to jsou jenom tak jako na okrasu. A Indy se nám zasekne... Indy se zajímavým způsobem zaseknul na páce. Já to nebudu víc komentovat. Ale dobrý, jsem venku. Dobře. A teď bych měl jako skočit tam? Děláte si srandu ze mě? Ale mám tady lepku. Se chci otočit, otoč se. Ježíš, kolik je to? Jo, jenom jeden krok, jo, dobrý, už jsem se lepil. Doufám, že jsem neztratil klobouk teda, protože zpátky už nechci. Má ho, super, má ho. Tak jdeme dál. A jsme tady v tlamě. Paráda? Tyjo, za tu hočku, co streamuju, jsme toho stihli hodně. Aspoň teda já si to myslím, že jsme toho stihli hodně. Tak jdu, asi skákat radši nebudu. Nevypadá to, že bych to přežil. A jdeme dál. Vrátím k těm lokacím, jako hodně se mi to líbí. Takže já se můžu takhle rozvíjet. A ty lokace se mi hodně líbí. A takhle je to taky rozmanitý docela, ale akorát mi to přijde hrozně lineární. Oproti tom playgroom těm starším, klasičtějším. Mi to přijde fakt jako lineární. No. Už to chápu, dobře. Takže ještě jednou. Tady chudák pan umřel. Já se nechám vyvést nahoru. No jakože, sice jsou tady nějaký místa, které se dají trošku víc prozkoumat. Ale zase ne nějak extra, no je to prostě jako jedna cesta víceméně. I have to find another way around. Yep. Dobře, cesta je jenom si našla sama. That was too close. To teda. Aspoň to je akče. Teď mi to připomíná. Nějaký starší tam prý. A ty pasti tam. Přesně tak, nečekaný, to bylo hodně jako. Ale dobrý. Jdeme zpátky nahoru. Jo, ale jako... Ne, tady bych fakt potřeboval ten pomalou chůzi, abych nespadl nikam. Aspoň na ty žebříky železe sám.
Wait, he's over here. Považ se na mě střelit, to šmíne. Au. Brkonící do ksichtu. Tak je to krásný. Au. This ought to even up the odds. Ale jo, tak ty souboje jsou takový složitější, tak možná proto mi to přišlo složitý, když jsem byl malý. Jsme zase někde venku. Podívám do menu. No nemůžu to ani uložit, no super. Jenom mi to tak jako zajímalo, jestli náhodou. To není něco jako safe. Dobře, nahoře máme tři nepřátelé minimálně. To jsem zahlíd. Keep an eye out for the American, hey? Won't think once his head. Takže co kdybychom je třeba postříleli? Co kdyby mi třeba vyvezli nahoru, jo? Won't think isn't paying us enough for this, man. Ne? Myslím se, že mi zvednou třeba. Ale nějak se mi chce. No tak, uši. Keep an eye out for the American. Point back once his head. Potom vlani jako špilat nemůžu. Musela zmáčknout já. Super. Rychle vyběhnout. Get him, lads! On se po mně snaží střílet tí hodky, takže to je celkem v pohodě. Když už člověk ví, jak dělá. Takže vítej zpět v plné pozornosti. Dokonce už nestrácím klobouk při soubojích. Super. Si budu muset potom někde vygooglit, jak je ta hra vůbec dlouhá, kolik má lokací a tak, protože absolutně netuším, do čeho jsem se pustil. Tak
Okej, mám použít stealth. Nevím, jak se zapíná stealth. Takže se jdu na to podívat. Jestli tady vůbec něco takového je. Walk left out, dobře. Takže tu máme něco jako pomalý walking. Ale nevím. Nevím, jak to zapnu. Oh, dobře, takže máme pomalou chůzi, super. Jo, složitý hadanky tu zatím nejsou a lokace taky doufám, že toho bude víc, no. Takže tady mi to říkalo, že mám jít pomalu a po trávě, takže... Takže jsem v háji, protože tady... Sorry. Au. Co to sakra bylo? Dobře, odhalili jsme chůzi, která není vůbec jednoduchá. Jako na ovládání. Věřím tomu, že na klávesnici to bude jednodušší, ale tady je to fakt psycho. A já se asi vyhýluju, protože jestli do mě tohle to bude mlátit, tak... To jako ne. Se trapné ručkování. Ještě pak teda vyzkouším, jestli s tou chůzí budu padat z něčeho nebo ne. To by mě zajímalo. Ale líbí se mi ten seskok z toho ručkování, ten je takový elegantní. Au. That bad statue is some sort of trap mechanism. It seems to be triggered by sounds. Maybe I can trick it into shooting at something else. Dobře, takže jdeme zkusit útočící sochy, ať útočí na něco jiného. Okay. Ha. To je jako úžasný. Vypadá to jako netopíři, ale označovalo ho to jako Guardian. Tak nevím, co to je. Vždypadně. Je to nějaký přirostlý netopír, který má divný čumák. Jestli jsi teď všimla. Podívej se, až otevře ty křídla, tak to vypadá, kdyby měl prostě tlamu jako krokodýl. Takovou dlouhou. Aha, že to něco. Jsme zase u nějakého vodopádu, super. There he is. Ježiš. Au. I'm going to make you dolů tak jako smutně. Tak. Já jsem chtěl zkusit, jestli spadnu nebo ne s tou chůzí, ale nebudu to riskovat. Momentálně.
Můžu to vyzkoušet možná tady. Jestli na to vyleze. Nechce se mu. Tak ne. Zahřít jsem tam další ty strašce šílený. Ne. Ta hra mě nemá ráda. Že ještě skákat tady budu, jo? Super, no. Fakt hezky. Ale přežil jsem, takže super. O, další lokace. Paráda. Přejte po okraji, čtu pozdě. Každopádně jsem to nějak přešel. There it is, the heart of Kuru Watu. Takže už tady máme nějaký artefakt nebo něco, ale zavírá se to. To se mi nelíbí. Ani looks like somebody's been overfeeding the fish. If I don't get that monster out of the way, this is going to be a real short swim. Ne. Tohle se mi fakt nelíbí. Potkanko, nevím, v které zemi jsem momentálně. Ceylon. Podle toho, co tady říká mapa. A já jsem ještě nepřišel na to, jak se zbavit těch potvor v té vodě, takže mi držte palce. Část jsem přežil. Podíváme se, jestli něco tady ještě, nebo ne. Ok, tady jenom most pro lebky, asi pro cestu zpátky, super. A tam je něco. Co je to? O, když on se i protahuje, když dlouho nic nedělám, to je taky super. Tady je páka. Já ho nechám teda, ať se protáhne, ať to vidí všichni. Dobře. Stejné nemá se jako předtím, takže rameno jenom. Ale super, jako. Ne, už vím. Ježíš, to je fikaný. Pokud to teda myslím správně, tak... Já bych mohl tu potvoru nalákat sem a pak ji zavřít tady jenom. Tím pádem bych se jí zbavil. A měl bych vodní klid. Ale uvidíme, jestli se mi to podaří nějak. Jo, to je taky možné, že musím do té druhé brány napřed, ale jako přišlo mi to, že nalákat sem tu potvoru by bylo tak jako hezký. Čím bych se jí zbavil, ale už plave, super.
akcem. Ne. A mám poslední lepku, super. No oni se tam obnovujou, dobře. Obnovitelný zdroj lebek. No pojď. Super, a uvězněná. My se ještě podíváme, jestli ty lebky tam zase jsou nebo nejsou. Co? Takže se fakt obnovuju. Pěkně. A já jdu teda někam pryč. Doufám, že jsem neudělal hloupost, když jsem to tady zavřel, ale snad ne. Taky zajímavě. Obnovitelný zdroj lebek, ano. Super. Možná bych tady mohl vyzkoušet tu fúzi, ale já úplně jako nechci spadnout do té vody zpátky, takže asi ne. Někde to vyzkouším, až to půjde nějak rozumně. Teď doufám, že tam ta potvora byla jenom jedna. A evidentně byl teda dobrý nápad jí tam zavřít. Jo, potkanko, nevím, jestli tam bylo jedno, ale vypadá to, že jo. Takže možná zkusíme tu chůzi. Ne, spadne. Normálně spadne. Tak nic. Takže chůze je jenom jako pomalá chůze, ale nezachrání mě. Chůze nefunkční, ano, přesně tak. Doufám, že nespadnu dolů, protože to nechci celý obíhat znovu. Mám jako skočit tam? Nebo tam? Asi tam. Evidentně jo. A teď tam. Jo, to houpání mi přijde snažší než v tom prejdru a hlavně přijde mi, že on se zachytává sám občas. Jakože nemusíš skočit úplně přesně na to, ale on se prostě přichytí. I když skáčeš trošku vedle, což je super. A houpání je v tom prejdru můj největší nepřítel, protože jako trefit se na lano je docela peklo občas. Hlavně tady se drží sám, jakože nemusím držet žádné další tlačítko a on se automaticky chytne.
takže jako pohoupání tady mají fakt vymáklý líp, no. Už neskoro budu, je nějaký zadýchaný občas. Je to náročný takhle šplhat a skákat a houpat se a bojovat s krokodýlama. Ježíš, další páka, no tak. Už to chci mít za sebou. Ještě máme teda půl hodiny streamu, ale tohleto lezení už chci mít za sebou. O, dobře. Otevíráme zpátky, co se nám zavřelo na začátku. A teď to bude časovka, já to nestihnu. Nechtěl jsem tam skočit. A plav. Ale tam je nějaký otvor dole. Tady bych to šel proskoumat. Jak si do toho trefím tady. Dobře, chcete prosekat mačetou, ale nějak tomu nechce sekat mačetou pod vodou, takže to bude udělat asi později. Možná to tady odplaví tu vodu nebo něco. Já si jdu tady pro artefakt a uvidíme. Doufám, že mi to nezavře zpátky tady. Což vypadá jako, že se něco... A, dobře, tak jsem spadl. Takže ono to bude prosekat z druhé strany určitě. Jo, přesně tak. Takže v tom byl ten háček. Ale ne, monstrum je zpátky venku. To je zrada. Plav? Co děláš? Co zase tak úplně? Fontána, super. Dobře, ale asi bych měl plavat někam jinam. Tam k těm schodům třeba. Guten Tag, Dr. Jones. It's a beautiful day for swim, is it not? I would join you, but I think we have to come to that isn't soon. No problem. I can lend you mine. It's back at the hotel. The famous American sense of humor. I never really understood it. Look, Hans, or Klaus, or whatever your name is, I don't know what you're talking about. But whatever it is, I'm sure we can cut a deal. Very well. Here is the deal. You will give me the idol. Now! Okay, you've made your point. I've got what you want right here. Upstairs. We are not tourists, Dr. Jones. I am Marshal Kai Ti Chang of the Chinese Republic. This is my assistant, Mei Ying. So, what can I do for you?
你确定这是Jones波士吗？毫不通灵的。你别想他的外表给骗了，生死簿是不可肝掌握是很少见的。不管用手、用脚、用短都可以，只要你能把事情办好，你有什么主意吗？ What do you know about 晋始皇帝？ The first emperor of China. He built the Great Wall and established a dynastic government that lasted for centuries. His reign lasted from 255 BC to... That information can be found in a school book, Dr. Jones. My interest concerns the stories surrounding the Emperor's tomb. As you are undoubtedly aware, Emperor Qin is buried under Mount Li near the city of Xi'an. Yes, that's about all anybody really knows for sure. According to the legends, Qin's tomb is an immense underground city filled with unimaginable riches, which took thousands of workers several years to build. After its completion, all those involved with the construction of the tomb were sealed inside. At least that's what the stories say. Due to Chinese superstition, nobody really knows for sure. Yes. The Chinese people have always held that excavation and desecration of the tomb are one and the same. As a consequence, no one has ever been allowed to explore it. Until now. Why are you coming to me with this? Chinese history isn't exactly my specialty. It's your non-academic reputation that interests me. Have you ever heard of the Heart of the Dragon? Only in Chinese folklore. It's a mythological artifact like Excalibur or the Holy Grail. Ah. But unlike those flights of Western fancy, the Heart of the Dragon is quite real. A flawless black pearl that was buried with the Emperor. It's said that the heart possesses the power to control the will of men. Look, I know you traveled a long way to see me, but I'm an archaeologist, not a mystic. Then it's a good thing I came looking for an archaeologist. Superstitious folktales aside, the heart is a priceless treasure of the Chinese people, one that must never fall into the wrong hands. That is why China wants you to find it. Okay, let's say I'm interested. It'll take months of meticulous excavation to find the entrance to Jin's crypt. I wouldn't even know where to begin. On the contrary, Dr. Jones, you've already begun. Hey! What the heck is that? It is one-third of the Mirror of Dreams. The mirror is the key to finding the crypt's entrance within the tomb. You do not realize the magnitude of the events you have set in motion, Dr. Jones. Even as we speak, others are pursuing the two remaining pieces. If they get the mirror, nothing will stop them from entering the crypt, stealing the heart, and using its power to enslave the world. My apologies, Professor. My assistant is cursed with a vivid imagination and an impetuous tongue. Reminds me of my last date. In any event, the British government has graciously allowed me to take possession of this artifact on China's behalf. We want you to recover the final two pieces of the mirror, enter Qin's crypt, and recover the Heart of the Dragon. You'll become the most famous archaeologist in history. Will you help us? Chance to become the first man in the Emperor's tomb? When do we leave? I've already booked you a flight to Prague. It leaves tomorrow morning. This contains everything you need to know. Read it on the flight. Be careful, Dr. Jones. The path to the dragon's heart is more dangerous than you can imagine. It always is, sweetheart. Nečekaný zvrat, jsme v Praze. Což jsem jako absolutně nečekal, že se přesuneme do Prahy, ale je to super. A já se vrátím k tomu, co psala Potkanka. Jedna, která... Záporák nevím. Učitelská minihra se bohužel nekonala, bylo to jenom video, ale stejně dobrý. A hlasy, hlavně Indy mi přišel, že má takovou jako hroznou ozvěnu. Proč je ten pan?
tomu spisku dáš mi, ale... Se tady snažím něco vysvětlit, tak... Já nám tady přerušuji. Dobře, nejsem sám, kdo ztrácí klobouky. V boji. A to jsem chtěl říct, trochu super. Sice to nevypadá moc jako, jako jo, dejme tomu. To pozadí vypadá dobře. Tak předím moc ne. Jo, je to vítaný, rozhodně Praha skvělá. Nevšiml jsem si teda, jestli bylo v Německu na mapě nebo ne. A co jsem chtěl říct, jak mu nabízeli, že bude nejznámějším archeologem, tak jako to zrovna pro nás není dobrá zpráva. Každopádně já asi budu končit. Sice máme teda půl hodinky do plánovaného konce streamu, ale vzhledem k tomu, že se mění lokace, tak bych to nechal tak, že jsme první část měli v Ceylonu a teďko bude druhá část Praha. Trošku jsem se v tom videu bál, že to bude jako Tomb Raider 4, že prostě Ceylon na začátku bylo něco, jenom abych si našel nějaký artefakt a naučil se ovládat, pak celá hra bude v Číně. Ale hned tohle, ten přesun nečekaný do Prahy, což nevím, jak souvisí teda s tou Čínou, ale přesun do Prahy vyvrátil mé obavy, že se to bude odehrávat celý na jedné lokaci jenom. Takže super. A já teda budu končit pomalu. Podkanka píše nejznámější mužský archeolog, s tím už by se dalo souhlasit. A jo, přesně tak. Škoda, že v Audu nebylo vidět víc Prahy, protože jako tady je vidět, že možná se autoři něčím inspirovali z Prahy. Jako ty hrady a tak třeba. A vypadá to zajímavě, takže v Angel of Darkness to mohlo vypadat o hodně líp. Jako nová grafika a tak. Takže já si tady ještě naplním modul a budu končit. Stejně to na začátku příštího streamu mít nebudu, protože tady není safe. A přišel jsem o kantýnu svojí větší. To je zrada. Každopádně teda ještě jednou se s váma se všema loučím. Díky, že jste dneska byli na streamu, že jste mě tady doprovázeli v toulkách Ceylonem za nějakým artefaktem, který jsem na konci zničil. Nebo slečna asistentka mi ho zničila. A budu se na vás těšit příští týden, kde se podíváme teda na Prahu. Jsem na to zvědavý, jak to bude vypadat. Takže se mějte a ahoj.